Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme opět Escape. Je to teda vánoční, je to Little Big Christmas, říkám to ano. Dobře. A děkuju. Děkuju. Ne, opět zase lidi, dneska teda webku nemám. Vypadám hrozně, vypadám jak kdybych ty vago, nevím, týden nespala, ale zase opět, že jo, obvykle chci začít video, nebo respektive jako se synchronizovat si zvuk a video a Venda začne mluvit. To úplně náhoda. Jako byste mu chtěli dát jako pěstí, no ale dobrý. A tebe náhodou, za to no, nemůžu. No dobře, dobře. Jinak teďka jsem si sem sedla, teda omylem jo, ale jdem se takhle jako kouknout, chtěla jsem říct teďka slovensky kouknout, ale to je jedno, k na krásný sníh a sněhuláci, který jezdí na lyžích. Nebo na lyži spíš respektive, nebo na snowboard soubodu. To je. Okej, vypadá to teďka hezky, tak doufám, že i celý tohle obě escape bude good, jinak máme tady nějakýho Bena, který vstal, okej, a jo, podle mě to jdem je najít jako, Santu. Den po Vánocích, jak mají v Americe, takže jako jdeme najít Santu, že asi nejspíš jako jdeme najít jako ty dárky, nebo? No, no respektive oni mají jakoby Vánoční den 25. No, no jasně, takhle to myslím, no. Okej, okay. A nic tu není. Tak jsi asi nenašel, že jo? Že jo, my jsme fakt nic nedostali, my jsme byli zlobiví. To je fakt jsme divný, byli počkej. Zlobiví. Jo, myslíme ven! Jo. Tak, jo. Se otevřou přímo dveře. Jo, jo, tady můžu sbírat dárky. Dárky, je. Yeah. No. Ať tě netrefí koule. Ježiši Maria. Čus. Okay. No jasný. Jo, takže máme jít teda do parku a máme se dát pozor na sněhuláky. Jo, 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 počkej, tak, tak. Maki, no. Pojď se tam na tu stranu. Tam nahoře je Grinch. Ježiš, to je ta hora jak se jmenuje ta vesnice? Kdo víci, ne? Jo, kdo víci, jo, jo, kdo víci. Kdo víkov, ne? Ne, jo, kdo víkov, no, ale prostě něco takový, jo. kdo sice, ne, to jsou kdo sice. Jinak čuč, ten, proč ten sněhulák má na sobě i to rádio? Jo, to nevím, ale jsou to kdo sice, to už si to pamatuju. Tady počkám, ten je hezky obědek, krása, ano, jo, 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 jo. Tady takhle, dobrý, trochu jsem, počkej, radši já čekám teda, protože taky, nevím, kde zatáčí. No. Dobrý. Dobrý. Za náma žádný dárek není? Ne, není. Jo, škoda, jo. Takovýhle sníh bych chtěla, jo. Teďka v práci mi jeden pán říkal, že ty vole v Brně tam mají strašně moc stupňů, nebo stupňů, centimetrů a my tady nemáme nic. No. Teďka budeme muset jít po tom letom, jo. To je jako jo. Asi náledí, jako pamatuju si, no, že no. Venda se malem roztřískala náledí nedávno. Bohužel, no, nepovedlo se, ale je to fakt jako škoda. Ale jasně. Strašně bych chtěla ten sníh a prostě to. Teďka mi přijde, že najednou se otepluje. Všimli jste si teda aspoň tady u nás jakoby ve středočeském kraji. Tak tady jako stupňů, no. Fakt teplo. Tak to fajn divný. Navíc všiml jsi, že ta řeka je, není zmezla? Jo, tak jsou tam jenom ty kry trošku, no, je to zajímavý. No, trošku. A hlavně vtipný je, že před chvilkou nám říkal, že nechoď na led a teďko jdi po ledu. Jo, pravda. Asi v životě, jenom jednou v životě jsem viděla, že by někdo se propadnul v ledu. Já nikoho teda. Já jednou, nevím, kolik by mohlo být, 13, 12, něco takového. Byli jsme na Hamru v Praze, jakoby na, tam je velký jako rybník, hamerskej, hostivaři. A ty vogo kluk, prostě vocas, lidi, nikdy nechoďte hlavně po těch okrajích, jo, něco se naučíme, nikdy nechoďte po těch okrajích, pěkně tam zahučel. Samozřejmě ho už táhli do restaurace, aby z něj sundali oblečení, protože už nemohl chodit. Oh. No, ne, že bych chtěla být na jeho místě, ale teda on je vocas, že ještě šel po kraji, kde byl strom, jo, takže, bože. No, vocas. No. Takže nikdy nechoďte po kraji. Taky pozor hlavně na sklouzající se tučňáky, jo? Jo, Vendo, dávej si pozor na klouzající se tučňáky, prosím, jo? Ticho, Maki, jo, děkuju. Dobře. Ty Vago, teďka mu taky jedu do rány, ne, v pohodě. Ty Vago, kam až máme jít tamhle? Já právě vůbec nevím kam, já teďko jdu proti směru, třeba to bude jednodušší. Počkej. Tady máme magický portály a máme jít asi do toho vánočního, typu tady ještě halloweenský, valentýnský a velikonoční, tak máme jít asi do toho vánočního, když počkám na Vendu. Počkej, co on říkal? No máme jít do toho Christmas. No tam. Tak jo, tak jdem. Já jsem ti toho hezky okomentovala, chápeš, jako No vidíš, teďka mi i připomíná, my jsme s Vendou tenhle ten rok neměli snad poprvý kalendář vánoční. Minulý jako rok adventní. Jsme taky neměli. Ne? Tak ani ne. Minulý rok. Dobrá. Takže asi jako jdem do jedničky. Jdem do jedničky. Takže vždycky máme jako jít prostě, obíčko. Oh, dárky.
To je třeba... zajímavý, no. Hele, teďka, když se to tak vezme, jak tady sbíráte ty dárky, tak vám se nikam nezapočítávají. Takže teoreticky, když neseberete nějaký dárek, tak to vlastně vadit nebude. Pravda. A mám vlastně se prostě jedno, dostat do 24. typu. Předpokládám. Ale hlavně bylo se to teda furt neustále mění, máme třeba, jdeme do devítky, jo. Jo, jo, no prostě nějak se tam musíme stejnak jakože dopídit a řekla bych, ale už máme 14, že se tam jako nějak dostaneme, ale bude to asi jako na delší dobu, jestli jsme si vybrali správný dveře, tady máme 23. No právě, jako teďko tam třeba na začátku byla teďko 14 zase, teď máme 18. Ježiši, tam je 25, ale Maki, tam ne, tam už nemůžem. To už je moc přece ne, na advením kalendáři. No to sice jo, ale třeba tě to někam, sakra, mě už to někam porta. Kam? Já nevím. Jseš v pohodě tam nebo ne? Já nevím. Protože já nevím, protože 25 na adventním kalendáři prostě není, že jo, o to mě jde. Není. Jo, já tady vidím to celé město. Oh. Někam jsme se dostali. Nevím, jo, jestli dobře. Pozor, tak tady není přímo, že Grinch, ale tady prý nějaký Grumpy Mac Ježiši. Grump Face. Ježiš, ježiš. Co se děje? Co to je? Já jsem koule. Ježiši, já taky. Jsem nějaková koule. Ježiš, to je fakt divný, že jsi takhle koule. No víš, třeba bych si chtěla udělat sněhuláka, že jo, aspoň. No, ježiš, a my, jako nás to odstřelí jako do vánočního stromku, očividně, protože tamhle je vánoční stromek. Já jsem furt jako někde v polovině, jo, obří pomalu. Koule jsem byla. Obří koule. Okay. A tady dostali jsme se od toho jeho doupětě, nebo co to tam bylo, nebo jestli to vůbec bylo. O, a tady mají vánoční stromek, který vlastně Grinch zapálil. Dobře. Nebo omylem, no vlastně ho zapálil. Nebudem kecat. Jo, počkej, máme se teda dostat prej nahoru, no, tam je prej nějaká... Jako po tom vánočním stromku. Nějaký klíč tam je nahoře, no. Jako po těch koulích máme jít. No asi jo. Vidíš, že to jde, že jo, takže musíme to nějak jako udělat. Ty vego, tak to bude mega nadlouho. Já bych radši skákala po tom zeleným. Já jsem si taky říkal, já jsem taky chtěl po tom zeleným, ale na to zeleným se vyskočit nedá, protože tím proskakuješ. No právě. Urňa, vyskoč tam. Čekej. Je. Když teďka dobrý, je to nějak blízko u sebe, ty koule. A klíč mám. Klíč máš. Jo, já ho mám teda taky, já už můžu dolů, nerozpadnu se. Ne, dobrý. No, myslím si, že bych byla úplně celá rozbitá a ležela bych a vypadl by mi mozek, jo, ale nevadí. No, i když možná ten sníh by to trošku ustal, takže Maki, bych měla tohle, zlomený nohy. Tohle Maki určitě sen. Jo. No, chtěli jsme být trošku realističtější. Ježíš, Maria, tenhle ten stromek je takový chudej, neříkejte, nebo říkejte, no to teda, že jo. No to je hnus teda. Napište mi do komentářů, jo, ptala jsem se vlastně v nějakém videu ohledně vánoční stromku, tak hodně lidí mi píše, že ho stojí třeba 23 a hodně často 24 a někdo už ho má třeba od první adventní neděle nebo tak, nebo že jeho teďka budou stavit vlastně, co byla teďka neděle a tak. Takže super, děkuji za odpovědi, jinak tenhle ten je fakt chudej. Jo. Takže okay, takovej se mi nelíbil. Ano. Takže jdeme dál, jinak tady máme teda zase nějakou překážku ohledně laserů. Klasika. Víš co, ou, to je Santova továrna. Ou, tady se prý vyrábí dárky, jo. Budem dárky. Pohodě, každý to má jinak trošku. Já vím, já jsem třeba zrovna teďko tebe viděl, jak jsi přesně do toho vlezla. Nevadí. Pozor, pozor, pozor. Ty bogo, čum te, jestli tak vezme, tak do prčic. Ne! Úplně přesně oba dva. Tak tohle to trošku vypadá jak razí... takový ty raznice na krávy. Na co? No jakoby jak je označuješ, ono to vypadá jak kdyby to bylo rozpálený, že jo, tohle to žlutý. Jo, to jo. I když bylo ale... fakt jako... No nic, no dobře, moc přemýšlím. Mě jdem teda jako dolů? Asi jo. Do dárku? Počkej, pojďme to... Ne, nemůžeš. Takže... Jo, aha, já jsem chcípnu. Musíme nahoru. Jinak všiml si, že poslední dobou hodně často používají animace, ne že umřete, jako že se rozpadnete, ale že jako jste takový to úplně papírový tělo, takový to hadrový jo, jo. Tělo. Pravda. To se mi celkem možná líbí víc, než když dostanete takový ten zvuk ouch a jste jako na 10 kusů. No jasně. Takže to se mi líbí. Jinak jsme teďka říkali hodně s Vendou, že
Hustý. Teďka mi, to, počkej, to, k tomu se vrátím. Teďka mi to připomíná se scénku, jo. Včera jsme se bavili s Vendou ještě o vánočních dárkách, že co musíme jako koupit a tak. A říká tam scénku, když jsem byla ještě v práci, tak tam říká scénku, že z Harryho Pottera je scénka něco s dárkama. Nejsou to teda vánoční dárky, jsou to narozeninové dárky. Jestli si pamatujete tu scénku, tak mi napište do komentářů. Protože tohle to přesně připomíná a vystihuje. No. Jako trošku, no. Trošku. A chtěla jsem se vrátit, že jsme si říkali, že jsme chtěli nějaký, najít nějaký escape, který je zase jako strašidelný nebo tak. My jsme se v tom pokoji. My jsme se fakt probudili. No. Let's open our presents. Jo, jasně, takže my jsme tam celý prošli, fakt to byl sen, já jsem to říkal. A ne, třeba to sen nebyl, třeba to bylo, že ses v noci probudil, chtěl ses jít napít, tak si šel jako šmejtit, ale vlastně jako dárky tam nebyly, tak si šel hledat. A Mia hezky štěká. A Mia štěká, no, slyšíte štěkot. No, a vrátím se k tomu, ještě než tady to ukončím, jo. Tak jsme chtěli najít opět nějaký strašidelný escape, jo, kdy prostě znáte mě, že křičím, tak jsme chtěli něco najít, ale vůbec nemůžeme nic najít, takže pokud byste narazili na něco v tomhle stylu a my jsme to ještě netočili, tak mi to když tak napište do komentářů nebo mi to pošlete to, ten odkaz na e-mail a byla bych moc ráda a doufám, že se vám tenhle ten escape líbil, Vendo, kam jsi šel? Já jsem šel ven, já jsem venku těch sněhuláků tady, jak tady jedou. Ježiši. Doufám, že se vám to líbilo, tyhle ty krásné sněhové koule a sněhuláci a tak jo. A třeba příště snad bude nějaký ten strašidelný escape, pokud se něco povede. My se uvidíme u dalšího videjka. Užijte si Vánoce, určitě ještě nějaký videjka budou samozřejmě, nevím, kdy tohle vyjde, ale užijte si předem takhle Vánoce, dostanete dárky, co jste chtěli, nebo věci a mějte se krásně a čus. Čus.